Ahoj, tady je Xmante 80 a dnes jsem si pro vás připravila u dalšího malování a chtěla bych vám ještě předtím ukázat mé obrázky. Applejack jako princeznu, promiňte, že to tak dlouho trvá, moji vymyšlenou princeznu Star Twilight, docela divná, no, to se mi nepovedla. Pak můj kamarád takovouhle vyrobil, co jsem pak nakreslila. A nakonec můj nejhezčí Flash Twilight. Ještě předtím, když začneme kreslit, tak vám ukážu obrázky mého bratra. No. Tak čekejte. Kreslil Rainbow Dash, Flashe. Funny Runny a Rarity, má to být prej dcera Pinkie Pie a dcera Rarity a Cute Computer. A teďkon to uklidím a budeme hned kreslet. A jdeme na to! Dneska budeme kreslit Fluttershy a Dickmicka, jak má u sebe nosánky. Je to velmi nádherná fotka. Který se vám dá špatně? No jasně. Učila jsem se ten obrázek, abych byla na tento díl připravená. Pane bože! Takže uděláte takhle jednoduchý oblouček. Takhle. A abyste věděli, jak to udělat, hned tady uděláte tři, které má Big Mac a i Applejack. Pak tady děláte ucho. Vypadá to docela hezky. Tak. Dál to doděláme potom. Teď půjdeme na Fluttershy. Připravím si pár věcí a hned uděláme Fluttershy. Jdeme na Fluttershy. Přejde, jenom to vygumuju. Takže. Tak aby to mohlo takový menší základ být. Takhle. Trošku jenom zvětšíme tu hlavu. Takže. Tohle bychom měli. Takže. Thank you.
Takže, takový byl hudobý základník. Mějte to. Takže, nikdo se nekouká na moje videa, takže znova prosím, koukejte se na ně. Moje kamarádka jediná se na to kouká a můj kluk taky. Takže, jedině o něm. A můj bratr. Omlouvám se. Takže, takhle byl hrubý základ. Teďka budeme dělat jejich těla. Opravíme jenom ten ocas. Tak to by byla Fluttershy. Jednoduchá. A jakom půjdeme na Big Maca. Pane bože, počkejte. Tak aby jsme měli Big Maca. Fluttershy. A v příštím díle je vybarvíme. Tak ahoj.